Tak hráči jsou připraveni, my fanoušci taky, je to tak, jste slyšet? Tak si můžete říct, ten nejdůležitější zápas hokejového olympijského turnaje, ryse mezi Hodně a Rýky a Mádeže České republiky, právě teď mají před sebou finále hokejové olympiády. Tak jdeme na to, ještě jednou divácká zkouška. Kdo drží palce, bojí o zlato Králové Hradeckému kraji? A kdo chce zlato pro hlavní město Praha? Finále začíná! Tak krásné a příjemné hokejové sváteční, opravdu sváteční poledne, protože vás zdravíme z Chomutovské SD Areny, kde je na programu poslední zápas. Vlastně letošní hokejové olympijské části toho olympijského hokejového turnaje v rámci her 7. zimní olympiády dětí a mládeže České republiky v Ústeckém kraji. Boj o zlato. Na obou týmech už při rozbruslení bylo vidět, že je tady něco výjimečného v jejich hokejové a možná i osobní rovině života, že prostě si moc dobře uvědomují, že hrají finále olympiády, byť té, která je určena pro děti a mládež do 15 let. Hrají finále královéhradeští hokejisté a hokejisté hlavního města Prahy, tady ve finále tohoto turné, vítězové dnešních dopoledních semifinále. Oba semifinálové zápasy se odehrály na zimním stadionu Ivana Hlinky v Litvínově, tady jsme sledovali ráno v SD Areně duel o páté místo, ve kterém až na samostatné nájezdy po řádné hrací době a prodloužení vyhráli Jihočeši v obrovské bitvě nad domácím Ústeckým krajem. Ten končí tedy na šestém místě. V Litvínově se teď odehrává souboj poražených semifinalistů o bronz a tady začíná velké finále. Hlavní město Praha teď u kotouče v těch červeno-žlutých kombinacích svého dresu. Modrém hrající hráči Královéhradeckého kraje. Velmi solidní návštěva, zhruba 15 až 18 diváků bych to typoval tady v útrobách Chomutovského zimního stadionu a přicházejí další. My si pojďme představit finalisty, tady sestavy obou týmů. Nejprve tajenka, kdo z brankařů dostane důvěru, takže začínáme Královéhradeckým krajem v brance s číslem 2 Krištof Ševců, připraven s číslem 1 jako brankař druhý Jiří Novotný. Obránci Řehák, Bárta, Junek, Šebek, kapitán Klodner, Kašpar, Miška a útočníci Mikiska, Nár, Matlok, Soukup, Nedomlel, Popel, Síla, Brejcha, Rychlovský, Záliš, Červíček a Morong. Trenérem je Jiří Janoušek. No a za chviličku připojím Pražany, kteří jdou do útoku teď šikovným útočníkem Simonem Gluzmanem. Stále Gluzman u kotouče, ale Gluzman tam byl osamocen, protože jeho spoluhráči střídali. Odehrána rovná minuta z finálové první třetiny. Připomínáme, že oproti zápasům v té základní skupině se hraje ne 3x15, ale klasicky 3x20 minut. Vylučuje se na 2 minuty, takže skutečný hokej se seniorskými parametry, přestože se jedná o nejtalentovanější hokejisty Čech, Moravy a Slezska teprve do 15 let. Tak sestava Pražanů. V brance s číslem 1 Jan Škorpík, připraven s číslem 2 Adam Dusil. Obránci Kučera, Klapka, Haš, Bureš, Kumpošt, Jakub Najman, Bláha a Fleischmann. Útočníci Janča, Petrák, Křenek, Primula, Čížek, Pšenička, Gluzman, Bitouch, Vlček, Matouš Najman, Obadal a Kulma. Trenérem hlavního města Prahy, tedy pražského výběru, je Jiří Novák. Pozitivní je pro Pražany, že po včerejším zásahu záchranářů, kdy byl odnesen na nosítkách a putoval do Chomutovské nemocnice, je k dispozici jejich kapitán Jakub Janča, útočník s číslem 13. Už to vypadalo, že po včerejším zranění do turnaje nezasáhne, ale v finále to si nenechá hrát, nebo nenechá utéct žádný z hokejistů, i kdyby to bolelo sebe víc, tak finále olympiády prostě to si utéct nikdo z nich jen tak nenechá.
přicházejí další lidé, jsou tady velké hokejové osobnosti, k tomu se dostaneme. Následně bude probíhat předání medailí. Večer 19 hodin je pak na programu závěrečný olympijský ceremoniál tady v SD aréně. Ale teď si užíváme to pravé hokejové finále. 2 minuty a 5 vteřin jsou za námi, zatím jsme žádnou vážnější šanci neviděli. Útok Pražanů konkrétně. Šimon Vlček zastaven. Pražané teď s problémy ve svém vlastním obraném pásmu. Dobře tam forčekoval Vojtěch Síla. Kotouš teď na hraně kluziště. Vojtěch Síla se k němu dostal jako první a hledá své spoluhráče před brankovištěm. Ještě jeho parťák, konkrétně obránce. Šimon Junek udržel pro Královéhradecké útočnou třetinu. Tady je Petr Popel, který patří mezi nejproduktivnější hráče Královéhradeckého výběru. Včera 2 góly rozhodl důležité utkání, ve kterém se hrálo o účast semifinále proti Jihočeskému kraji. Královéhradečtí hokejisté pokračují ve svém útočném snažení. Popel před brankou čeká Síla na kotouč, teď si pro něj Síl sám za branku Škorpíka. Nádherná přihrávka backendem na první bližší tyč zpoza branky, kdy Vojtěch Síla hledal na hranici brankoviště Matěje Moronga. Matěj Morong je tam teď sám u toho odraženého kotouče, ale velmi dobrý postřeh. Poté, co se kotouč odrazil od zadního mantinelu, prokázal Jan Škorpík. Tady se na něj díváme. My jsme hovořili tunej několikrát, že je nejvyšším golmanem na celém turnaji. Svým stylem i postavou připomíná slavného legendárního golmana mistra světa z Vídně z 1996 světového šampionátu a také hvězdu ze zámoří z Dallasu Stars Romana Turka, ale teď pozor, obrovská šance, Patrik Primula se řítil sám na golmana Ševců a ten ho betonem dokázal vystínovat a vykrýt jeho zakončení. Ještě Primula dál u toho odraženého kotouče. 4 minuty máme za sebou z první 20-minutové třetiny. Tady kotouč dojel Marcel Čížek. Pšenička, Primula, vrací ještě hru na modrou na obránce. Teď si vytvořila alespoň částečnou převahu v útočné třetině ta elitní formace v týmu Pražanů. Marcel Čížek ještě vrací za branku, ale Primula i Pšenička to měli ke kotouči daleko a tady už praští obránci musí couvat. Znovu Marcel Čížek ukazuje znovu, jak dobře je technicky vybaveným hokejistou, ještě za ním dával do tandemu na obránce Hugo Martina Haše a Pražané si vynutili první přesilovku ve finále. Tím, kdo bude vyloučen na straně Královéhradeckého kraje, je, jak vidíme, obránce kapitán Jan Klodner. Čas 04.49. Vyloučený hráč týmu Královéhradeckého kraje. Připomínám, že se oproti základním skupinám hraje tedy na 20-minutové třetiny a ty tresty, což teď je aktuální, jsou 2-minutové, takže 2-minutová přesilovka Pražanů. Ti poslali na ledovou plochu formaci vedenou útočníkem Davidem Vitouchem a musel zasahovat brankář Krištof Ševců. Tady se na něj díváme. Jen co si ta elitní formace Pražanů na chviličku na střídačce odpočinula, tak po půl minutě přesilovky se vrací zpátky do hry. Marcel Čížek, spolu s ním Patrik Primula a Ondřej Pšenička. To je trojice Pražanů, která zatím vládne tomuto turnaji. Uvidíme, zda Královéhradečtí je dokáží zastavit v samotném finále.
Ještě minuta a 20 vteřin početní výhody hlavního města Prahy při vyloučení královéhradeckého kapitána obránce Klodnara. Jan Klodner se také už zapsal mezi gólové střelce tady na tomto turnaji. Offside. Pasovat se bude ve střední části kluziště blíž. To je brance Královéhradeckého kraje. Pražané teď trošku tápou při rozehrávce další přesilovkové kombinace, ale teď už se derou dopředu. Pšenička, v tandemu s ním šel Primula a v závěsu ještě také Čížek, ale tady už obránce Martin Hugohaš nezachytil útočnou třetinu. Takže Pražané 35 vteřin před návratem vyloučeného Klodnera museli propuk ven z útočného pásma. A střídají, takže Královéhradečtí mohou ušetřit cenné vteřinky. Jan Klodner už stojí na trestné lavici u vrátek. Právě teď se končí přesilovka hlavního města Prahy a brankář Ševců musel znovu na led. Připisuje si další důležitý zákrok. Královéhradečtí přežili úvodní přesilovku hlavního města Prahy. Tady se díváme do ochozu Chomutovské SD arény. Nádherná návštěva, blížící se ke 2000 diváků, si užívá atmosféru olympijského hokejového finále. Pasování ve třetině, kterou má hlavní město Praha jako svoji útočnou, ale bránící královéhradečtí hokejisté vyvezli kotouč a teď po té, co přežili oslabení, se mohou vrhnout také do útoku. Zatím nahazují puk za branku Škorpíka a odcházejí královéhradečtí střídat. Simeon Guzmán ještě posunul do středního pásma. Tady byl zastaven David Vitouch. A královéhradečtí si také zahrají přesilovku. Za podražení bude vyloučen útočník hlavního města Prahy, Vitouch. David Vitouch už míří na trestnou lavici, takže první přesilovku si zahrají v tomto zápase také východočeši. Čas 07.32 byl vyloučen hráč týmu hlavního města Prahy. Vitouch David, číslo 20, na 2 minuty za podražení. Tak uvidíme, co královéhradečtí s přesilovkou. Pražané ji v úvodu zápasu nevyužili. Ale královéhradečtí hokejisté se ne a ne usídlit v útočné třetině. Už je půl minuty z jejich početní výhody pryč a musí pro kotou zpátky až za svého vlastního brankaře Krištofa Ševců. Petr Popel, velmi dobrý, bruslařsky, skvěle vybavený útočník. Kapitán Klodner, znovu Popel. Jeho přihrávka prošla na Vojtěcha Sílu. A tady už pozor na Pražany, ale ti spíše než na útok myslí na ušetření pár cenných vteřin ze svého oslabení. Tvrdý souboj, kdy tam čistě uhrazení zastavil jedno z rozehrávajících královéhradeckých obránců s číslem 14 Martin Petrák. Za 40 vteřin se vrátí vyloučený útočník Vitouch zpátky na ledovou plochu.
A královéhradeckým hokejistům se tato přesilovka vůbec, ale vůbec nedaří. Teď naopak musí rychle dozadu, protože je tady protiútok vedený kapitánem Jakubem Jančou. O něm jsme hovořili, že včera byl záchranáři odnesen z ledu na nosítkách, ale dnes v té nejdůležitější části olympijského hokejového turnaje v týmu Pražanů nechybí. Hosté hrají v plném počtu. Špatná rozehrávka královéhradeckých hokejistů. Marcel Čížek. Jo, střelu vytěsnil vyrážečkou. Branka Ševců. Krištof Ševců i na druhé straně. Jan Škorpík zatím drží. Čistá konta. Stále čekáme na první finálový gól. Máme za sebou 10 minut finálového zápasu. Sami vidíte, teď ten prostřih zádu hlediště. Opravdu nádherná návštěva. Vojtěch Síla ještě vysunul kapitána, ne. Vysunul Popela, Petra Popela, ten otevírá skóre finále. Petr Popel. Vojtěch Síla ho našel nabrusleného na útočné modré. Tak se na to podívejme, radost ve východních Čechách. Ve finále jdou do vedení hokejisté Královéhradeckého kraje. Petr Popel přidává už pátý gól na tomto turnaji. Petr Popel tam nabrusil na útočnou modrou. Velmi dobře ho viděl Vojtěch Síla, poslal mu kolmici a Popel překonává tohoto mladíka v brance Pražanů. Jana Škorpíka, který byl proti tomuto dobře, precizně provedenému breaku zcela bez šance. Petr číslo 13, asistence Síla Vojtěch číslo 14. Takže v 11. minutě. Stav zápasu 1-0 pro Východočechy, kterým narostla křídla i sebevědomí. Pražané jsou teď na tahu. V úvodu zápasu byli trošku více aktivnější než královéhradeští hokejisté, ale teď prohrávají a góly, to je to samozřejmě nejdůležitější v hokeji. Špatná rozehrávka královéhradeckého týmu a ke střele se tam dostal Šimon Vlček, ale jeho pokus byl zblokován. Pražané střídají také královéhradeští hokejisté. A jeden z týmů hrál v šesti, vypadá to na hlavní město Praha, ano. Rozhodčí teď usvědčili. Střídačku hlavního města Prahy ze špatného střídání, takže příliš mnoho hráčů na ledové ploše a Pražané jdou do čtyřech. Trest odsedí Nathanael Kulma, který už míří na trestnou lavici. Ano, takže v polovině 12. minuty druhá přesilovka pro královéhradecké hokejisty, kteří vedou 1-0. Čas 11.27. Byla potrestána hráčka lavice týmu hlavního města Prahy dvěma minutami za příliš mnoho hráčů na ledě. Trest si odpiká hráč číslo 24 Kulma Nathanael. Tak pojďme se podívat na to, co vymyslí královéhradeští hokejisté. Při své druhé dnešní přesilovce. Jsme rádi, že si užíváte i tento finálový přenos. Chceme vám přiblížit co nejlépe umění těchto mladých talentovaných hokejistů i s komentářem. Už pro vás komentujeme, teď jsme počítali v hokejovém maratonu 1.50.
třetinu nebo 1/53. Nádherný hokejový maraton i pro nás. Tři a 30 vteřin. Oslabení Pražanů je pryč a síly na ledové ploše se vyrovnají. Kapitán Klodner, královéhradecký kapitán, dnes usedá po druhé na trestnou lavici. Čas 12:00. Vyloučen hráč týmu Královéhradeckého kraje. Tím vyloučením na Královéhradecké straně je tedy skutečně Jan Klodner, takže vyloučeny schodně dvě šestnáctky na obou stranách. Každopádně teď se pojďme podívat na ten zbytek. Týmu na obou stranách hraje se tedy ve čtyřech, za 53 vteřin se vrátí do hry vyloučený hráč Pražanů a Pražané zatím těží více v té hře 4-4 a navíc se znovu bude vylučovat, ano. Takže na trestnou lavici poputuje teď královéhradecký hokejista, takže pro Pražany to bude 1:40 vteřin, dokonce přesilovka 4-3. To je hodně zajímavé. Z 19 už usedá na trestnou lavici Vojtěch Záliš. Čas 12:46. Vyloučen hráč týmu. Tvrdá střela od modré, kterou vyzkoušel. Číslo 19. Dominik Kučera zblokována. Záleží Vojtěch na 2 minuty za podražení. Královéhradečtí teď chtějí zašlápnout, chtějí ušetřit nějakou tu cenou vteřinku. Rozhodčí ale nechávají rozehrát zašlápnutý kotouč. Kapitán Pražanů Jakub Janča teď vydoloval kotouč. Vrací na modrou. Znovu Janča. Hosté hrají v plném počtu. Pražané hrají už v tuto chvíli v pěti, takže krátká přesilovka 5-3, která bude trvat zhruba 25 vteřin. Pak se vrátí první z vyloučených královéhradeckých hokejistů do hry. Obrovská šance Pražanů dostat se eventuálně k vyrovnání ještě teď v první třetině. Do konce třetiny 6:15. Nádherná atmosféra tohoto finále. Královéhradecká bránící se trojice byla velmi dobře pozičně postavená a i když to bolí, tak účel to u Petra Popela splnilo. Nastřelený kotník určitě bolí mnohem méně ve finále tohoto turnaje. Teď ještě 35 vteřin, přesilovka Pražanů už jen 5-4. Dvanáct vteřin do návratu vyloučeného královéhradeckého hokejisty. Tak co teď vymyslí Pražané? Nakonec to byla pouze střela do rozkleku, do náruče brankaře Ševců. Tím, kdo střílel, byl Patrik Primula. Pět minut a 18 vteřin do konce první třetiny. 4 vteřiny do návratu vyloučeného Vojtěcha Záliše. Pražané nechávají svoji elitní formaci na ledové ploše, to znamená Čížek, Pšenička a Primula. Teď Pšenička hledá Marcela Čížka. Ten se k zakončení nedostal a to už hrají královéhradečtí hokejisté dávno v plném počtu. Skákající lob, skákající přihrávku pokryl raději v rukavicích ve středním pásmu královéhradecký obránce Šimon Junek.
Nebude to zakázané uvolnění, to nahození do útočné třetiny ušlo z poloviny kluziště. Pražané stále touží po vyrovnání ještě v první třetině, mají k tomu 4 minuty a 10 vteřin, ale teď musí rychle dozadu. Tady situace 2-2, ale druhé královéhradecké křídlo Karel Brejcha odešlo v dané situaci střídat. Teď málem nedůslednost a chyba při rozhrávce Pražanů, ale dobře to pro hlavní město Praha dopadlo. 3 3/4 minuty do konce první třetiny. Bude se znovu vylučovat. Ponechána výhoda pro královéhradecké hokejisty. Brankář Ševců už míří na střídačku, ale hokejisté z východu Čech byli vytlačeni z útočné třetiny. Přesto nabídnutá výhoda dál pokračuje, dokud se kotouče nedotknou hráči hlavního města Prahy. Královéhradečtí tady v šesti, ale poskytnutá výhoda už končí. Takže východočeši si zahrají další přesilovku. Vyloučeným na straně Pražanů Matouš Najman. A pozor, Pražané, hrozí ještě ve vlastním oslabení. Vitouch si tam zkoušel obvodit souboj jeden proti jednomu královéhradeckého bránícího hráče, ale do zakončení se nedostal. Přesto ušetřil cenné vteřinky. Až teď východočeši zaváží puk do útočné třetiny, je to branka, je to gól, z ničeho nic, překvapení v hledišti. Tak tuhle tu střelu Jan Škorpík podcenil. Královéhradečtí hokejisté vedou po akci Jakuba Rychlovského už 2-0. A využívají přesilovku. Takže před koncem první třetiny v 18. minutě další gól. Ve finále už 2-0 vedou hokejisté Královéhradeckého kraje. Týmu Královéhradeckého kraje přítěl Rychlovský Jakub číslo 18. No a pro Pražany nepříjemná situace. V úvodní třetině už mají před sebou dvoubrankové manko. Poslední 2 minuty první třetiny. Popel posouval na Vojtěcha Sílu, ale ke kotouči se nakonec dostává Morong. Stále Morong. A Škorpík musel být pozorný. Morong teď obrané fázi hry. Oba týmy střídají během tohoto mezičasu ve hře a tady si už sebral ze vzduchu Kotouč, obránce hlavního města Prahy. A pozor, obrovská šance, do které se dostal a nakonec byl faulem zastaven útočník Martin Petrák. Na trestnou lavici poputuje s největší pravděpodobností obránce Jakub Miška. Ano, právě on označen jako autor toho předchozího faulu.
Naprosto krásná atmosféra v Chomutovské SD aréně. Ta návštěva bude zhruba ke 2000. Čas 18.57. Vyloučen hráč týmu Královéhradeckého kraje. Královéhradečtí hokejisté se v úvodu oslabení na chviličku osvobozují. Běží poslední minuta první třetiny. Ohlášena poslední minuta první třetiny. Klodner vyhodil alespoň do středního pásma, tam zachytil kotouč Dominik Kučera. Přenechává Simeonu Gluzmanovi. A teď už ten klasický přesilovkový zámek hlavního města Prahy, šikovná Gluzmanova teč. Teď musíme pochválit jak Gluzmana, tak i pozorného golmana Krištofa Ševců. Znovu Simeon Gluzman. Ještě mu přichází pomoc David Vitouch. Tady naopak třetí do party Jakub Janča z té trojice útočníků hlavního města Prahy, ale už se končí přesilovka v první třetině. Těch 56 zbývajících vteřin z početní výhody Pražanů se bude dohrávat na začátku druhé třetiny. Takže po první třetině vedou královéhradečtí hokejisté 2-0 po brankách Petra Popela a Jakuba Rychlovského. 56 vteřin na začátku druhé třetiny budou mít početní výhodu k dispozici ještě hokejisté hlavního města Prahy. Čeká nás úprava ledové plochy, zhruba za čtvrt hodiny se na vás budeme těšit. Před námi je druhá třetina finálového utkání za stavu 2-0 ve prospěch Královéhradeckého kraje nad hlavním městem Praha. V první třetině tedy skórovali pouze Východočeši. V 11. minutě Petr Popel otevřel skóre gólem na 1-0, na současných 2-0. Následně v závěru první třetiny zvyšoval Jakub Rychlovský. Teď ještě 56 vteřin přesilovky hlavního města Prahy při vyloučení Královéhradeckého obránce Jakuba Mišky. Ten už opět usedá v úvodu druhé třetiny na trestnou lavici, takže začíná druhá třetina. Pojďme si užít finálový zápas, který pokračuje. Královéhradečtí hokejisté, přestože hrajou ve čtyřech, tak teď ukořistili kotouč a ušetřili cenné vteřinky, ale musí se mít na pozoru. Pražané nemohou do útočné třetiny, byl by to offside. Nahození na branku královéhradeckého golmana Krištofa Ševců od modré čáry. Konkrétně z hole Jana Kumpošta postrádalo přesnost. Ještě pět posledních vteřin z oslabení královéhradeckého kraje a teď se může zapojit do hry. Hned z trestné lavice naskakující Miška, který teď zkouší zaútočit, ale měl to daleko ke kotouči. Navíc hra vysokou holí, kdy se provinili Pražané, takže se bude vhazovat v jejich obraném pásmu. Obrovská šance, do které se tam dostal královéhradecký útočník Martin Nedomlel. Mohl už zvyšovat na 3-0, to už by bylo pro Pražany hodně nepříjemné.
offside. Lazovat se bude ve středním pásmu blíže ke královéhradecké brance. Teď tedy ve druhé třetině. Velmi často v úvodu druhého dějství přerušovaná hra. Zatím jsme odehráli minutu a půl. Připomínáme, že jsme tady už nesledovali utkání o páté místo mezi domácím Ústeckým a Jihočeským krajem. Utkání dospělo do prodloužení i do samostatných nájezdů a v poslední sérii rozhodl Matěj Tomán úspěšným nájezdem o tom, že pátým týmem na této olympiádě se na hokejovém turnaji stali Jihočeši. Tady se díváme na gólmana Krištofa Ševců a tady už prostřih na celou střídačku Královéhradeckého kraje. Znovu v akci brankář Ševců. Tady náznak přečíslení Pražanů 3-2, ale Krištof Ševců tentokrát zasahovat nemusel. Tady sprintuje Petr Popel za kotoučem. Velmi rychlý útočník prosadil i svůj důraz. Je to autor té vedoucí branky na 1-0 z 11. minuty a teď opět ukázal, že je kvalitním hokejistou a kvalitním příslibem pro jeho budoucí hokejovou kariéru. Teď řada nepřesností na obou stranách a od nastřelené brusle rozhodčího se tam odrazil kotouč nebezpečně přes Škorpíkovu nebo před Škorpíkovu branku. Tady ještě musel na dvakrát Matouš Ševců likvidovat důraznou akci a následnou dorážku Pražanů. Do šance se tam dostal rychlonohý útočník pražského výběru hlavního města Prahy. Jakub Najman. Pojďme se podívat, co vymyslí hráči hlavně města Prahy. Teď tam mají tu nejúdernější útočnou řadu, ve které Marcel Čížek, ten stále drží kotouč, ještě vybruslil do toho ideálního střeleckého postavení Patrik Primula, ale nemůže pokračovat, protože tam zůstává ležet jeden z královéhradeckých hokejistů. Tím, kdo se teď těžce sbírá z ledové plochy, je v sestavě Východočechů autor jejich druhého dosavadního gólu, útočník Rychlovský. Jakub Rychlovský už na nohou a míří na střídačku. Tady opět pohled do velmi krásně zaplněných chomutovských ochozů, zejména ta hlavní protilehlá tribuna. Ta je solidní součástí tohoto finále, co se týká počtu diváků. Máme necelé 4 minuty odehrány ze druhé třetiny. Pojďme se podívat na rychlý protiútok, který teď vymýšlí na královéhradecké straně Patrik Matloch. Pouze nahodil do útočného pásma, ale královéhradečtí hokejisté ještě vybojovali kotouč a Matloch tam zkoušel obehrát na hranici brankoviště obránce Daniela Fleischmana, ale Fleischman si počínal 100%. Přesto dál pokračují problémy s rozehrávkou hlavního města Prahy. Až teď uklidňuje situaci Jakub Najman. Vyhodil pouze kotouč do středního pásma. Královéhradečtí hokejisté střídají, takže prostor pro rozehrávku Pražanů za svým vlastním brankářem Škorpíkem. Teď opět řada nepřesností, ze které nakonec profitují Pražané. Kapitán Jakub Janča zkoušel střelu zpoza obránce, ale
Ta střela byla zblokována a pozor! Prosím pozor. Špatné střídání. Našla se studentská karta Gymnázia Chomutov na jméno Jan Bučka. Vypadá to na špatné střídání hráčů hlavního města Prahy, že by další trest. Ano, dvouminutový trest pro hokejisty hlavního města Prahy za příliš mnoho hráčů na ledové ploše, tedy za špatné střídání a tím, kdo odpiká trest za hlavní město Praha je, jak vidíme už teď i na záběru našich kamer, s číslem 12 Daniel Fleischmann, ten je už po třetí na trestné lavici, teď ale piká za ne svůj osobní prohřešek, ale za špatné střídání svého týmu. Takže dvouminutové vyloučení připomínáme ještě jednou, že oproti základním skupinám, kde se hrály 3 15-minutové třetiny, teď se hrají třetiny 20-minutové a přesilovky jsou klasicky dvouminutové. Klodner, kapitán Královéhradeckého kraje, už měl napřaženo, ale ještě dobře rychle rozehrána přesilovková kombinace. Na konci této akce byl Moronk. Další koto, který míří na brankaře Škorpíka. Škorpík tentokrát zasahovat nemusel, ale rozhodčí přerušují. Nelíbila se jim hra vysokou holí, takže vazování bude vykázáno do střední třetiny. Vidíme, že i trenéři si užívají atmosféru finálového zápasu her 7. zimní olympiády dětí a mládeže České republiky v Ústeckém kraji. Tady v SD aréně vládne skutečně nádherná hokejová atmosféra. Minuta 34 vteřin ještě zbývá z přesilovky Královéhradeckého kraje. Královéhradeští hokejisté, ale úvod přesilovky příliš nezvládají, proto trenéři odvolávají předchozí útočnou řadu a posílají novou pětici. V ní je i Jakub Rychlovský, autor gólu na 2-0 v závěru první třetiny. Rychlovský ale neuspěl na vazování, takže Pražané mohou šetřit další drahocené vteřinky ze svého oslabení. Signalizováno další vyloučení, tentokrát na Královéhradecké straně se bude vyloučovat. Hráči hlavního města Prahy dostali poskytnutou výhodu a brankář Korpík už je tedy na střídačce svého týmu. Pražané hrajou teď v oslabení v pěti. A na chviličku, na 3/4 minuty se síly na ledové ploše vyrovnají. Po 3/4 minutách, nebo po 3/4 minutě, začne přesilovka hlavního města Prahy. Tím, kdo je vyloučen, je na Královéhradecké straně obránce Jan Miška. Čas 25:54. Vyloučen hráč týmu Královéhradeckého kraje. Číslo 24, Miškáku, na 2 minuty za hákování. Petr Popel znovu ukázal, že mu ten větší prostor na ledové ploše vyhovuje, že je velmi dobrým brusařem. Teď střela od obránce Královéhradeckého kraje Františka Řeháka. Znovu Řehák. Klodner trefil ale pouze před brankou clonícího spoluhráče Petra Popela. Petr Popel se vrátil zodpovědně a zamezil útoku Pražanů, ale teď si tam královéhradeští hokejisté překáželi navzájem a rekrutovala z toho střela Martina Petráka. Navíc Pražané už jsou v plném počtu, takže začíná jejich neúplná přesilovka, která bude trvat ještě minutu a 5 vteřin od této chvíle.
Vojtěch Síla byl faulován, zkoušel se tam prodrat, tak ne. Rozhodčí nakonec ukazují, že se bude vylučovat. Ano, teď se nedohodli hlavní rozhodčí, ale nakonec přeci jen ten faul na Vojtěcha Sílu bude potrestán. Byl tam zadržen při postupném protiútoku Davidem Vitouchem a Vitouch už usedá na trestnou lavici. Tak teď máme opět oba týmy pouze ve čtyřech. Za 21 vteřin se začne přesilovka. Královéhradeckého kraje. Na Královéhradecké trestné lavici už je připraven vrátit se zpátky do hry. Vyloučený Jakub Miška, ještě si dvě vteřiny bude muset počkat. Rozhodčí znovu přerušují hru, vazovat se bude ve středním pásmu a my si pojďme opět říct časové údaje, takže 12 minut a 5 vteřin zbývá do konce druhé třetiny. Končí se tedy 8. minuta druhého dějství a za jednu vteřinu právě teď se tak stává, se vrací do hry vyloučený Miška, takže královéhradecká přesilovka začíná, bude trvat něco málo přes minutu a 10 vteřin. Královéhradeští se okamžitě stěhují do útočné třetiny, ale Pražané jim odebrali kotouč a vyhazují přes všechny čáry až za branku brankaře Ševců. Krištof Ševců si teď po další době sáhl na kotouč. Tohle je kapitán Klodner, obránce Královéhradeckého kraje, nastartoval svá útočná křídla, ale Vojtěch Síla byl zastaven, Petr Popel mu přichází pomoci, tady bude Klodner. Klodner posouvá na Moronga, ten naslepo, krásný hokejový okamžik na druhou stranu, ale Síla se nedostal ke střele, teď Petr Popel, také mu sjel kotouč z čepele hole. Klodner platí na Pražany svým důrazem. Tady bude Morong, zachytil kotouč, ano. Na druhou stranu na Popela, Klodner. Pražané se nemohou vymanit z toho sevření. Za pět vteřin se jich oslabení, ale skončí přesto obrovská šance Královéhradeckého kraje. Teď se vrací vyloučený Vitouch z trestné lavice zpět na ledovou plochu. Takže oba týmy kompletní. A pozor, Pražané jdou 3-2. Ještě z druhé vlny tam poklepal o ledovou hůl, nebo o ledovou plochu svojí holí Martin Hugo Haš, ale přihrávku nedostal. Právě v tuto chvíli máme za sebou polovinu finále. Začíná 11. minuta druhé třetiny. A teď pozor na další protiútok Pražanů. V tandemu spolu šli konkrétně útočníci Petrák a Křenek, ale tahle ta střela připravenému brankaři Ševců žádné větší problémy neudělala. Krištof Ševců stále drží v tomto finále v Královéhradecké brance čisté konto. Patrik Primula, jeden z těch nejproduktivnějších hráčů tady na turnaji v týmu hlavního města Prahy, teď sám na sebe vzal zodpovědnost a obkroužil branku Královéhradeckého kraje, ale u druhé tyče už nebyl prostor, tak pouze nahazuje na brankaře Ševců a Krištof Ševců raději přerušuje hru. Následně ještě menší strkanice, ale to už rozhodčí bez větších problémů vyřešili. Thank you.
9 minut do konce druhé části hry tohoto zápasu. Obrovská šance, do které se teď dostali Pražané, ale opět celou situaci řeší bezpečným rozklekem, svým zákrokem brankář Ševců. Musíme Krištofa Ševců pochválit. Čížek, stále Marcel Čížek, před brankou čekají Primula a také Pšenička, ale Čížek byl odzbrojen, ovšem rozhodčí ukazují, že byl faulován. Takže Čížek teď vybojoval pro svůj tým přesilovku a tím, kdo bude vyloučen, bude opět kapitán Královéhradeckého kraje, už po třetí v tomto finále. Obránce Klodner, tady se na ně díváme. Takže 8 minut 33 vteřin před koncem druhé třetiny začíná dvouminutová přesilovka týmu Pražanů, kteří dostávají další šanci eventuálně pokusit se o snížení náskoku Královéhradeckého kraje v tomto finálovém duelu. Pražané hned po vazování získávají kotouč. Dominik Kučera ještě rozehrává po modré čáře. Pražané posílají formaci, ve které nechybí produktivní hráči Vitouch a Glusman. Simon Glusman tady hraje na turnaji ve velmi dobré formě, teď je u kotouče. David Vitouch. Kučera. Ale pouze otestoval kotníky jednoho z obětavých hráčů Královéhradeckého kraje, který se teď těžko staví na brusle, takže Pražané hrají na chviličku proti třem. A brankář Ševců znovu musel nalét a sebrat svoji lapačkou kotouč. Hlavní rozhodčí znovu bude vylučovat a pozor, tohle už je vážné pro Královéhradecký kraj. Hráči z východu Čech sice vedou 2-0, ale půjdou do dvojnásobného oslabení, ano. Budou čelit 3 proti 5 z pohledu Pražanů a ta přesilovka 5-3 bude poměrně dostatečně dlouhá. Minutu a 9 vteřin. Ke Klodnerovi si přisedl nedobrovolně na trestnou lavici také obránce Tomáš Bárta. Bárta Tomáš, číslo 4. A Pražané mají exkluzivní možnost snížit a pak následně se ještě při dalším pokračování přesilovky 5-4 pokusit třeba i o vyrovnání. Tak tohle je jeden z těch klíčových okamžiků celého finále. Přesilovka 5-3. Pražané udrželi puk a útočnou třetinu. Primula, před brankou čeká Čížek na tečování a také Pšenička. Pšenička teď na kotouči, ale výborně branka Ševců. Znovu Pražané zachytili ještě vyhozený kotouč. Pšenička, Čížek, Pšenička. Tvrdá střela od modré, která byla ještě stražena. Kde je kotouč na boční konstrukci Královéhradecké branky? Branka Ševců znovu vykryl celý prostor. Za 20 vteřin už budou hrát Královéhradečtí ve čtyřech. Čížek vrací zpátky na obránce na modrou. Martin Hugo Haš, tvrdá, nepřesná rána. Královéhradečtí mohou se osvobodit a to už se končí ten první trest. Navíc dopředu jde Petr Popel a ten by mohl ještě zahrozit i v oslabení. Ne, tak Morong to byl nakonec. Tak 3/4 minuty teď pro Pražany už jen přesilovka 5-4. Královéhradečtí to dvojnásobné oslabení ubránili. Půl minuty do návratu vyloučeného druhého hradeckého hráče.
Morong znovu dostává šanci vyhodit. A tohle Hradečtí už zvládnou. Královéhradecký kraj právě teď ubránil i pokračování svého oslabení. Navíc Hradečtí odebírají Pražanům v jejich obraném pásmu na chviličku kotouč. Po delší době tedy Hradečtí v plném počtu. Tohle podle rozhodčích není faul, přesto raději z bezpečnostních důvodů přerušují hru. 5 minut 29 vteřin do konce druhé třetiny. Tady soustředění na královéhradecké střídačce, nejblíže k nám náhradní brankář královéhradeckého týmu Jiří Novotný, který tady na turnaji také odchytal několik kvalitních zápasů v základní skupině, ale jedničkou je brankář Krištof Ševců. Tak doufejme, že tohle zranění nebude v žádném případě nijak vážné. Včera už jsme tady viděli asistenci záchranářů i snosítky u zraněného právě kapitána Pražanů Jakuba Janči, ale naštěstí to dobře dopadlo. Doufejme, že i toto bude případ, kdy se o žádné vážnější zranění jednat nebude. Tak tady na dálku od střechy Chomutovské SD Areny ještě pořád nemůžu 100% říci, o kterého z hráčů královéhradeckého týmu se jedná, ale už teď je odváděn spoluhráči na střídačku za sportovního potlesku všech hráčů i diváků. Vypadá to na Vojtěcha Sílu? Ne, tak je to nakonec s číslem 11. Obránce Šimon Junek. Hra tedy pokračuje v 5-5, 5,5 minuty do konce druhé třetiny. Klodner, Síla tečuje, Vojtěch Síla tečuje Klodnerovu střelu a Královéhradečtí vedou 4 minuty a 39 vteřin před koncem druhé třetiny už 3-0. Tak to už bude pro Pražany složitý úkol. Přesto ještě dostatek času mají k eventuální dramatizaci tohoto finálového zápasu, ale Hradečtí vedou už 3-0. Tak to je překvapení. Viděl jsem teč Vojtěcha Síly, uvidíme, zda bude Síla označen jako autor této branky. Tím, kdo střílel, byl obránce Klodner, na kterého se díváme, ale Vojtěch Síla tečoval. Třetí gol týmu Královéhradeckého kraje cítil Síla Vojtěch. Ano, je to tak, ta teč Vojtěcha Síly tam 100% byla. Klodner Jan, číslo 16, Miška Jakub, číslo 24. Obrovská šance na druhé straně. Marcel Čížek zkoušel snížit. Určitě by Pražanům korigující gól teď ještě ve druhé třetině hodně pomohl. Ale naopak musí dávat ještě pozor na sebevědomé královéhradecké hokejisty ve vlastním obraném pásmu. Tejto praští obránci nebo obránci hlavního města Prahy dobře vyřešili. A další je tady
možnost pro Pražany snížit. Krásná kombinační akce, tak tohle byl nádherný hokejový okamžik. Marcel Čížek ještě zadovkou posunul kotouč na Ondřeje Pšeničku a ten už do prázdné branky touhletou nabídkou nepohrdl. Musíme Marcela Čížka pochválit za tu gólovou přihrávku na Pšeničku, který překonává poprvé v tomto zápase Krištofa Ševců a pro nás, pro fanoušky, je to jen a jen dobře, že se finále ještě trošku dramatizuje. První gól týmu hlavního města Prahy přítěl Pšenička Ondřej, číslo 18, asistence Čížek Marcel, číslo 17. Takže Pražané snižují touhletou nádhernou hokejovou akcí, která lahodí oku diváka na 1-3 ze svého pohledu. No a Pražané, tedy střídačka hlavního města Prahy, teď na nohou, hráči všichni ve stoje sledují další průběh tohoto finálového zápasu. Je vidět, že pro hráče je to opravdu vrchol dosavadní jejich hokejové kariéry. Nevím, jestli hráli nějaké utkání, kde bylo více hvězd v hledišti než tady, nebo více fanoušků než tady. Mezi těmi hvězdami například trenér z Nagana, z tandemu s Ivanem Hlinkou, Slavomír Lenér dneska tady. Takže Slavomír Lenér, jedna z těch hvězd, pak jsou tady další velké hokejové osobnosti. Jsme říkali, že turnaj sleduje průběžně celá řada olympijských vítězů z Nagana. Pavel Patera, Dominik Hašek, David Moravec, Vladimír Ružička, trenér chomutovských Pirátů. No a teď i trenér, tedy z toho trenérského tandemu Lenér, Hlinka z Nagana, Slavomír Lenér, který je zároveň šéftrenérem Českého svazu ledního hokeje a generálním manažerem české reprezentace. Včera tady spolu s námi spolu komentoval jeden z přenosů. 3 minuty a 3 vteřiny do konce druhé třetiny. Zakázané uvolnění, takže hra se vrátí před královéhradeckého gólmana Ševců. Síla. Spolu s ním Petr Popel, ale ta přihrávka nebyla přesná a Síla Popelovi přejel ještě navíc přes útočnou modrou, takže byl signalizován icing, ale hraje se na druhé straně. Obrovská možnost na snížení 2-3 pro autora toho zatím jediného gólu Pražanu Pšeničku. Pšenička mohl tedy snížit už na rozdíl jediného gólu. Pšenička už tady na turnaji vsítil 4 branky. Včetně této finálové. Bude se vylučovat. Potrestaným bude jeden z hráčů hlavního města Prahy za sekání, takže pro Pražany v jejich snaze za skorigováním tohoto stavu teď nepříznivá informace a autor toho zatím jediného gólu Pražanů Pšenička, který byl před chviličkou i v té obrovské šanci, je tím, kdo sekal, fauloval a jde nedobrovolně na 2 minuty na trestnou lavici. 2 minuty 13 vteřin do konce druhé třetiny. To znamená, že téměř do konce prostřední části hry budou hrát Pražané ve čtyřech. Hlavního města Prahy. Pšenička Ondřej, číslo 18, na 2 minuty za sekání. Brankář Ševců si zahraje, nechává kotouč k rozehrání pro své obránce. Úvod přesilovky se zatím královéhradeckým hokejistům příliš nedaří, ale vedou o 2 góly, takže mohou být spokojení. 50 vteřin. Pražané ze svého oslabení už ubránili.
a osvobodí se i teď, právě teď se tak stává. Znovu si zahraje i brankář Ševců. Vojtěch Síla, Moronk, teď obránce František Řehák, Klodner, Moronk. Matěj Moronk měl ale složitou práci se skákavou přihrávkou, ale tady udělali Pražané obrovskou chybu. Moronk ještě vracel na Petra Popela, ale teď naopak z té hradecké šance protiútok velmi dobře bruslařsky vybaveného Patrika Primuly. Marcel Čížek, Primula, Pražané zkouší zahrozit i ve vlastním oslabení. Půl minuty do konce druhé třetiny. Za 15 vteřin se vrátí z trestné lavice vylouštěný Pšenička. Ten by teď nejraději skočil do hry, když viděl, že Kotouč jde kolem trestné lavice. Obrovská šance, do které se dostal Marcel Čížek. Pšenička se vrací na ledovou plochu, hned zasáhl do hry. Ale to už nám končí druhá třetina, poslední 4 vteřiny. Končí nám druhá třetina po 40 minutách. Vedou královéhradečtí hokejisté 3-1 a vy si v žádném případě nenechte utéct třetí třetinu tohoto finále. Tak sami, dámy a pánové, můžete vidět to odhodlání ve tvářích hokejistů, kteří se teď ve finále olympijského hokejového turnaje připravují na úvodní vazování třetí třetiny. Královéhradecký kraj vede nad hlavním městem Praha 3-1. Čeká nás tedy možná rozhodující třetí třetina, ale rozhodující také být nemusí. Dnes už tady v Chomutově jsme viděli prodloužení i samostatné nájezdy. To bylo v zápase o páté místo mezi Jihočeským a domácím Ústeckým krajem, kdy Jihočeši vyhráli až na samostatné nájezdy. Tak uvidíme, jestli přinese rozhodnutí v tomto finálovém duelu už třetí třetina. S dvougólovým náskokem do ní vstupují hráči Královéhradeckého kraje a pozor na přečíslení 2-1, obrovská šance a Jan Škorpík musel znovu prokázat své brankářské umění. Utkání tady sleduje. Teď jsem se s nimi potkal i dvojice dalších hokejových hvězd první velikosti. Pětinásobný mistr světa a hvězda zámořské NHL František Kaberle. Také Pavel Patera, olympijský vítěz Nagana, rovněž mnohonásobný mistr světa. Další a další hvězdy. To všechno tito mladí talentovaní hokejisté, kterým je teprve 14 let, dobře vnímají a je to pro ně obrovský hokejový svátek. Pražané mají tedy před sebou dvougólové manko, které teď zkoušejí snížit. Znovu ta nejproduktivnější jejich formace. To je složení Čížek, Pšenička a Primula. Marcel Čížek ještě posouvá na modrou, ale tam byli vytlačeni Pražané z útočné třetiny. Primula, ale brankář Ševců velmi dobře rozehrál. Stejně tak Primula se dostal ke Kotouči. My si tady užíváme tuto chvíli začátek třetí třetiny a jak jsem hovořil, celá řada obrovských hokejových hvězd s námi sleduje tohleto finále a pozor, nepříjemná informace pro Pražany. Pražané po čtvrté inkasují, tak to už bude pro ně hodně, hodně těžké a hodně složité. Se mnou je teď tady ve studiu u mikrofonu i mimo jiné z těch velkých hokejových hvězd a osobností Pavel Patera, vítěz olympiády v Naganu. Pavle, já vás vítám, dobrý den. Dobrý den. Chci se zeptat, co vy říkáte zatím, nejenom na úroveň finále, ale viděl jste i další zápasy, takže na úroveň celého tohoto olympijského turnaje vlastně v rámci hráčů do 15 let. No tak já jsem tady vlastně už od pondělka každý den, viděl jsem skoro každý zápas tady v Chomutově a líbí se mi to strašně moc. Jinak teď sledujeme finále,
Praha prohrává už 4-1 s Královéhradeckým krajem. Je to pro vás trošku překvapení, nebo jak vidíte ještě ten průběh v finále? Protože před námi je 18,5 minuty a to samozřejmě v hokeji je obrovský úsek času. Já si myslím, že pro Prahu už to je kombé těžký, protože ty kluci mají v nohách už ten ranní zápas a otáčet v únavě třígolovou ztrátu bude moc těžký. Jinak chci se zeptat, včera tady s námi vysílal i Slavomír Lenner. Při přímém přenosu hovořil o tom, že už se i tady dá poznat celá řada talentů. Co vy třeba jako scout, kdybyste takhle sledoval ty talenty, vybral byste si? Já bych si určitě vybral, ale znám ty kluky spíš podle čísel než podle jmén. A tak samozřejmě tady v tom Královéhradeckém se mi líbí asi jako každému 13, 23. Pražský golman se mi líbí. A i v těch jiných týmech jsou výborní hráči. Já musím samozřejmě souhlasit, taky mě se to trošku hůře komentuje bez těch jmenovek. Samozřejmě ty žáky úplně všechny neznáme, ale 13 Petr Popel, souhlasíme, ve finále dával gól. 23 to je Matěj Moronk a samozřejmě i brankář Škorpík. Mě připomíná během turnaje Romana Turka, to vy samozřejmě můžete také potvrdit. Vy jste s ním byl na tom šampionátu ve Vídni, na tom zlatém šampionátu 96. Taky vám připomíná i tou postavou, i stylem Romana Turka? Jo, teď se to úplně kápnul. Má úplně stejný klid, výška je stejná a zatím samozřejmě v finále to trošku nevychází celému týmu, ale jemu určitě vyšel celý turnaj. Jinak já jsem hovořil včera se Slavomírem Lennerem o tom vlastně, že i třeba Jaromír Jágr, Vladimír Ružička nebo Dušan Salfický už nakoukli do toho seniorského hokeje v 16 letech do nejvyšší tehdejší naší soutěže, ale to byl asi jiný hokej. Teď asi v 16 letech radši nikam není kam spěchat. Já si taky myslím, že není kam spěchat, nedá se porovnávat hokej před 20-30 lety a teď. Lepší bylo, kdyby kluci zůstali ve svých kategoriích a hráli ty své posty, měli ty svoje role, hráli přesilovky, oslabení, byli co nejvíc na ledě a dostávali se do těch situací, do kterých se v seniorském hokeji by asi těžko dostávali, jo? Do těch vyložených šancí a takhle a hrajou ty kluci 25-30 minut za zápas v těch svých kategoriích a potom budeme mít větší talenty a individuality. Naprosto úžasný, jinak váš oblíbenec Petr Popel s číslem 13 teďko v Královéhradeckém kraji trefil tyčku před pár vteřinami, takže ten talent tam skutečně je. Pavle, já vám děkuji, loučím se s olympijským vítězem z Nagana, přeji krásný zbytek tohoto finále a budeme se těšit. Naschledanou. Naschledanou. Děkujeme dalšímu milému hostovi v roli spolukomentátora. V tomto finálovém zápase tedy olympijský vítěz Nagana Pavel Patera, hvězda zámořské NHL, také hvězda finské ligy, mnohonásobný mistr světa, opravdová hokejová legenda. My se ale pojďme věnovat za stavu 4-1 finálovému zápasu a jak jsme slyšeli od Pavla Patery, výborně hrající královéhradeští hokejisté už Pražanům zřejmě příliš mnoho šancí na zvrat v tomto zápase nedají. 16 minut. Do konce třetí třetiny, do konce řádného hracího času tohoto finálového zápasu. Pražané to přeci jen ještě zkouší, znova ta jejich elitní formace. Marcel Čížek tam teď spadl k ledu, ale rozhodčí rozpažili. Na druhé straně se proti přesile Pražanů zkouší prosadit. Číslem 18 Jakub Rychlovský, který už se také zapsal mezi střelce dnešního utkání. Pavel Patera to také řekl, ono je to trošku dobrodružství. Samozřejmě v seniorském hokeji při komentování znáte všechny hráče, ale tady bez jmenovek zkusit komentovat tento zápas docela dobrodružství, ale už některé hráče také člověk pozná za ten průběh turnaje. Tady další zákrok brankaře Ševců. Stále se hraje za brankou královéhradeckého golmana Krištofa Ševců. Ale královéhradeští hokejisté už nikam nemusí pospíchat. Necelých 15 minut je dělí stříbrankovým náskokem od zlatých olympijských medailí. Pražané přeci jen ještě zkouší propasírovat kotouč za záda brankaře Ševců. Kapitán Jakub Janča ještě přenechal kotouč svým spoluhráčům. Pražané teď to vypadá dokonce stáhli
sestavu na dva útoky, protože se střídá tento útok kapitána Janči s tou další Čížkovou formací. Nádherný zákrok golmana Ševců, vytrčil tam proti téhleté střele obránce Jakuba Najmana svoji vyrážečku. Nádherná divácká kulisa, teď už více jak 2000 diváků sleduje tohleto finále. Královéhradečtí hokejisté se horko těžko snaží dostat z obrané třetiny. Teď se jim to možná povede. Útočník Matěj Moronk, kterého chválil Pavel Patera jako jeden z talentů. A tady ten druhý, který si zasloužil jeho pochvalu, Petr Popel, znovu ukazuje, jakým excelentním je bruslařem. Obrovská šance, brankář Škorpík natlačen do své branky a rozhodčí hru přerušují pro postavení útočícího hráče v brankovišti. Vojtěch Síla se tam zvedá z ledu. Vojtěch Síla protlačil Kotouš do útočné třetiny a z druhé vlny se tam znovu tlačil do šance Petr Popel, který otevřel v 11. minutě gólový účet tohoto finále gólem na 1-0 pro Východočechy. Offside, ano. Patrik Primula sebral Kotouč už ve středním pásmu a v útočné třetině byli v tu době, nebo v té chvíli dva jeho spoluhráči. 12:39. Tolik zbývá ještě odehrát z finálové třetí třetiny. Tady opět ten pohled do zaplněnějších sektorů chomutovského zimního stadionu. Je tady zhruba třetina z té kapacity téměř 5500 diváků. Bude se vylučovat. A Pražané půjdou do čtyřech. Vyloučen bude obránce Martin Hugo Haš. Tak ne, rozhodčí ukazují naopak teď na druhou stranu za hákování. Bude vyloučen Karel Brejcha, už sedí na trestné lavici. Takže Královéhradecký kraj ještě dává dvouminutovou početní výhodu k dispozici Pražanům. 12,5 minuty před koncem. Tady jsme viděli Jana Škorpíka, že má i sám podepsané originál vyšívaný monogramem a celým svým jménem své vlastní betony. Ale podívejme se na druhé straně na umění golmana Krištofa Ševců. Já jsem chtěl říci, že dvouminutová přesilovka pro Pražany ještě může eventuálně zdramatizovat tohleto finále, ale tady už chybějí síly. To odhodlání tam je, ale zkuste si zahrát, nebo zkuste si aspoň představit v tom nejvyšším tempu, na nejvyšší možné úrovni v této věkové kategorii dát během 3,5 dne 8 zápasů. Neuvěřitelné. Jenom sedím u počítače a bolí mě nohy. 8 zápasů během 3,5 dne, takovou porci mají ti to mladí hokejisté. Ale pokud by Pražané teď ještě snížili na 2-4, tak mají pak ještě přes 10 minut na 2 góly a to v hokeji zas tak mimořádné není. A podívejte se na to! Marcel Čížek velí ke steči. Ještě Královéhradeckého náskoku snižuje na 2-4. Tady se díváme na smutného brankaře Krištofa Ševců, který ale za ten inkasovaný gól v žádném případě nemůže.
No a Pražané dostávají nový elixír do svých žil. 12 minut a 10 vteřin na dva góly. To se klidně dá ještě zvládnout. Ale samozřejmě královéhradeští hokejisté jsou v pohodě, i přesto, že teď oslabení inkasovali, takže i nadále platí, že pro Pražany to bude velmi, velmi složitý úkol. Ale finále se dramatizuje a to je pro nás, pro nestranné fanoušky, je najen dobře. Ožívají i v hledišti fanoušci přející olympijské zlato hlavnímu městu Praha. Gluzmanová střela, Simeon Gluzman ale netrefil branku královéhradeckého golmana. A tady zásah střídačky. 11:36 do konce třetí třetiny. Tady kouč hlavního města Prahy, znovu gólman Jan Škorpí, který už inkasoval 4x v tomto zápase, ale přesto patří k obrovské opoře svého týmu, nebo k obrovským oporám týmu hlavního města Prahy. Patrik Primula, teď už se hraje 5-5 a přesto Pražané ještě zkouší zabojovat to zlato na olympijském šampionátu, protože pro 99% těchto hokejistů je to poslední olympiáda v životě. 1% se na olympiádu třeba v budoucnu v seniorském hokeji podívá, ale ostatní si uvědomují, že olympijskou atmosféru a olympijské finále už nikdy v životě zažít nemusí. Vyčerpání a zranění jdou stranou. Ženička s Čížkem, bojují v rohu kluziště, ještě vydolovali kotouč. Marcel Čížek, který před chviličkou snižoval na 2-4, vrací na modrou. Ten tlak Pražanů narůstá. Pražané skutečně už točí jenom dva útoky. Patrik Primula. Marcel Čížek, Patrik Primula. Pšenička se ke kotouči nedostála. Matěj Moronk může vyvést puk až do útočné třetiny, také to se mu podařilo. Takže zasloužený oddych teď díky Morongovi pro královéhradecké hokejisty. Ale Pražané už opět formují další útok. Tahle ta formace teď odchází z ledu, aby se za chviličku na led vrátila. Mám na mysli Čížkovou formaci na straně Pražanů. Teď se musel znovu předvést také brankář. Jak vidíte, podle přilby pražské Sparty, Jan Škorpík. Pražané znovu v útočné třetině, ale mají to složité. Královéhradeští hokejisté už se teď soustředí na to, aby co nejlépe bránili ten pražský tlak. Rozhodčí nechávají dál pokračovat hru uhrazení, až teď spadl na kotouč jeden z útočníků hlavního města Prahy, Lukáš Křenek. Pražané posílají na ledovou plochu teď tu údernou řadu, ve které nechybí Simeon Gluzman, David Vitouch. To je na tomto turnaji v týmu Prahy už celkem 5 střelných gólů, jenom tato dvojice. Přihrávka rukou. Přihrávka rukou. Thank you.
Simeon Guzmán. Snažil se o kličku do vnitř kluziště, do té ideální pozice mezi kruhy a obrovská šance, gól! Simeon Guzmán! Tak se na to podívejte! Tady bude ještě velké finálové olympijské drama. Ne, že ne. My s Pavlem Paterou jsme tady v rozhovoru zmiňovali před chvíličkou, že už tohleto Královéhradeští jen těžko pustí, ale ten tlak Pražanů je teď obrovský a drtivý. Já bych to viděl skoro na timeout. Na straně Královéhradeckého kraje ten tlak se musí rozmělnit. Simeon Guzmán snižuje na 3-4. Cítil Guzmán Simeon, číslo 19, asistence Jan Čajaků, číslo 13. Pražané okamžitě posílají svoji nejproduktivnější formaci. Primula, Čížek a Pšenička okamžitě si vynucují hned útočné pásmo a tlak. No tohle s královéhradeckými hokejisty nevypadá dobře. Až teď se na chviličku po dlouhé době dostávají do útočné třetiny. Vojtěch Síla ještě našel sílu, která mu zbývá. Petr Popel. To je pro změnu to nejúdernější, co mají královéhradeští hokejisté. A teď Vojta Síla si vynutil málem dva fauly na sebe. Ale potrestán bude jenom ten první z nich, podražení. Tady se díváme na Vojtěcha Sílu. Taky další obrovský talent. Tím, kdo fauloval, byl obránce Pražanů Martin Hugo Haš. Teď usedá na trestnou lavici. Čas 51:35. Vyloučen hráč týmu. Čas do konce třetí třetiny 8:24. Dvě minuty teď budou hrát, pokud neinkasují Pražané v oslabení. Na dvě minuty za podražení. Morong. Síla s Popelem zůstávají s Morongem hned na přesilovku. Obraně i ostrostřelec Klodner, teď dostává kapitán Klodner kotouč. Neměl ale prostor na střelu od modré, kombinuje s Popelem. Nakonec střílí a pojďte se, jakou má ránu jenom švihem. A to ještě mnohem více Newtonu umí přidat do své rány golfovým úderem. Ale teď pozor, v oslabení jdou Pražané 2-1, ale tam se vrací Petr Popel. Pomoci obránci Klodnerovi zlikvidovat tento nájezd Pražanů. Pražané přesto ve čtyřech hrozí. Neuvěřitelná atmosféra hledišti i na ledě tohoto olympijského finále. My fanoušci těmto mladým hokejistům můžeme jen a jen závidět. Před chvíličkou tady se mnou spolu komentoval Pavel Patera. Já jsem se před chvílí také pozdravil s Františkem Kaberlem, pětinásobným mistrem světa, jen si to představte. V dnešní moderní hokeji je snem každého hokejisty zahrát si finále mistrovství světa a on ho pětkrát vyhrál, neuvěřitelné. No, tak doufejme, že tohleto, co tady dnes vidíme, ty výkony mladých hokejistů, že to je nádherný příslib pro celý český hokej do těch budoucích let. Zákrok Jana Škorpíka, golman Sparty to teď ještě zvládl, Královéhradeští v další šanci a znovu Škorpík musel předvést své umění. Za 10 vteřin se vrátí vyloučený obránce týmu Pražanů zpátky do hry. Martin Hugo Haš už právě teď připraven na trestné lavici vstoupit na ledovou plochu a podpořit tuhle tu útočnou akci Pšeničky. Pražané mají 6 1/4 minuty na eventuální vyrovnání. Tak to bude ještě olympijské finálové drama se vším všudy. Primula, jeho riskantní přihrávka vyšla napříč celým kluzištěm. Pšenička, Primula z druhé vlny promáchl. Kotouč mu přeskočil jeho lopatu. Ale teď vracel naslepo na své spoluhráče a Pražané se sami vytlačili z útočné třetiny. Marcel Čížek. Stále Marcel Čížek, kapitán Janča mu tam šel ještě
tandemu, ale nedostal kotouč a teď se hra přelévá neuvěřitelným tempem, jak v NHL z jedné strany na druhou. Tohle to se nevidí ani v extralize. Nádherná, strhující podívaná. Signalizovaný offside. Pražané se provinili postavení mimo hru. Tak pojďme se podívat na rozuzlení tohoto turnaje. Teď ještě Pražané znovu konsolidují své řady, aby zaútočili ve snaze na vyrovnání. Velmi dravě. Vitouch tam zkoušel proklouznout, ale David Vitouch nakonec zastaven 4:59 a tady už startuje Simeon Glusman. Další obrovský talent, autor toho snižujícího gólu na 3-4. A Pražané budou hrát přesilovku, tak to je ještě obrovské drama. Královéhradecký tým bude 2 minuty v oslabení a pro Pražany se teď naskýtá 4 minuty a 47 vteřin před koncem řádné hrací doby. Obrovská možnost na vyrovnání. Tím, kdo bude potrestán, kdo teď usedá na trestnou lavici, je královéhradecký obránce Šimon Junek. No a tady také na hranici svých sil královéhradecká střídačka. 50:13. Vyloučen hráč týmu Královéhradeckého kraje. Junek Šimon, číslo 11, na 2 minuty za faul loktem. Faul loktem. Přesný přestupek, který královéhradecký obránce spáchal. Vojtěch Síla. Neuvěřitelný tah na bránu předvedl Vojtěch Síla a vynutil si faul na straně Pražanů. Tak, teď jednoznačnou hvězdou Královéhradeckého kraje Vojtěch Síla. Vojtěch Síla sklízí pochvalu od svých spoluhráčů. Petr Popel ho tam poplácal po chráničích. Vojtěch Síla teď přibližuje Hradecké opět tomu vytouženému zlatu, protože 4,5 minuty před koncem třetí třetiny se počty sil na ledové ploše vyrovnají po 13 vteřinách, který končí ta přesilovka hlavního města Prahy. Vyloučen hráč týmu hlavního města Prahy bude Šián, číslo 7, na 2 minuty za podražení. Pražané ale jdou útočit i ve čtyřech. Možná jim bude vyhovovat ten prostor při hře 4-4. Celou situaci teď řeší svojí lapačkou a přerušuje hru. Sklidňuje svůj tým brankář Krištof Ševců. Tady pohled na střídačku Pražanů, kde v tuto chvíli stojí úplně všichni. Vitouch, jeho střela zblokována. Vitouch se ještě dostane ke kotouči, ano. David Vitouch stále bojuje. Kotouč převzal kapitán Jakub Janča, Vitouch. Janča, obrovská šance, gól! Tak to je neuvěřitelné finále! Podívejte se na tu radost, to je něco neskutečného. Královéhradečtí hokejisté jsou teď na dně svých sil. Vedli ve třetí třetině 4-1, ale Pražané vyrovnávají tohleto olympijské finále hokejového šampionátu se vším všudy na 4-4, 4 minuty před koncem třetí třetiny. Čtvrtou branku týmu hlavního města Prahy cítil Janča Jakub, číslo 13, asistentem Vitouch David, číslo 20. A je tady timeout, to je logické, timeout pro hradeckého kouče. Tak podívejte se na osobní příběh Jakuba Janči. Včera ho záchranka odvezla do nemocnice a dneska vyrovnává. To je neuvěřitelné. I takovéto příběhy ukazují, jak nádherný je olympijský turnaj pro tyto hráče. Z nemocničního lůžka prakticky utekl do finále a tady vyrovnává 4-4.
Je stav zápasu 4 minuty před koncem řádné hrací doby. Pojďme se na to podívat, co přinese další průběh. Hra pokračuje 4-4. Pojďme se podívat na rozuzlení tohoto zlatého dramatu. Před chvíličkou mi tady Pavel Patera jako spolukomentátor do mikrofonu říkal, že je rozhodnuto, že královéhradecký tým tohle už nepustí. 4-1 ve třetí třetině. Až se za chviličku zase s Pavlem Paterou potkáme, tak asi si budeme dlouho o tomhle povídat. Ale královéhradeští hokejisté jakoby trpěli nedostatkem sil. Podívejte se, co dělá ten dotažený třígólový mankový rozdíl s tou psychikou Pražanů. Ti teď létají po ledové ploše. Za 640 vteřin se začne přesilovka Královéhradeckého kraje, ale ta bude trvat pouhých 13 sekund. Fázování v útočné třetině hlavního města Prahy. Tohle už je ve středním pásmu. Martin Hugo Háš, obránce pražského týmu. Do chomutovské pirátské SD arény přicházejí další fanoušci. Tohleto finále má neuvěřitelné parametry. A to, že jde jenom o mládežnický hokej, nenechte se vysmát. Tohleto je hokej se vším všudy. Hrát o peníze, to tyhle hráče teprve bude čekat. Tady se hraje o čest zlaté olympijské medaile a kvůli tomu, že všichni milují hokej. Tak, je tady královéhradecká zkrácená přesilovka. Nahození na branku královéhradeckého kraje, ale tohleto nahození Dominika Kučery v klidu schoval ve své lapačce brankář Krištof Ševců. Rychle doplnit tekutiny Jakub Janča. Kapitán Pražanů, který před chviličkou vyrovnával na 4-4. Přiznám se, že před začátkem tohoto turnaje jsem tyhle hráče vůbec neznal. Teď už je poznávám i podle obličejů a bude se mi po tomhle olympijském turnaji opravdu stýskat. Teď komentuji v řadě během 3,5 dne už 51. svoji třetinu v přímém přenosu. Hlasivky už neslouží, ale co slouží je radost hokeji a tohle to je nádherný okamžik, možná zlatý olympijský gól pro Pražany. Je mi moc líto královéhradecký hokejistů. Tohle si nezaslouží, ale hokej je hra, která se hraje až do konce. Královéhradecký kraj přichází o třígolové vedení ve třetí třetině tohoto finále. Pražané znovu zúročili tu elitní formaci. Primula, Čížek a Pšenička. I když všechny útoky Pražanů dnes hrají naprosto na 100%, zvláště v té třetí třetině, kterou stále ještě sledujeme. 2:17 do konce třetí třetiny, nebudu říkat do konce zápasu, protože prodloužení by tomuto zápasu určitě slušelo. Pátý gól týmu hlavního města Prahy, cítil Pšenička Ondřej. Ondřej Pšenička, druhý finálový gól. Primula Patrik, číslo 16. A Čížek Marcel, číslo 17. Tak, teď jsou na tahu královéhradeští hokejisté. Co myslíte? Mají ještě dost sil, aby zvládli ještě zabojovat na ledové ploše. Samozřejmě, teď v závěru bude možná non-stop tenhle ten útok ve složení Vojtěch Síla, Petr Popel a Matěj Moronk. Ti už mají těžké nohy, ale je to to nejsilnější, co královéhradeští mají k dispozici a ti už takřka z ledu neslezou. Branka Ševců se teď dívá po této střele, jestli mu neproklouzl kotou za jeho záda, má ho ve své výstroji. Minuta 36 vteřin. Vojtěch Síla teď těžko tady usedá, podívejte se na něj, popředí.
poplácán po přilbě od svého trenéra. Hned dostávají pokyn, odpočiňte si pár vteřin, musíte zpátky na led. Takže Vojtěch Síla, Petr Popel a Matěj Muronk na pár vteřin smí usednout na střídačku, sotva dýchají, ale trenérův pokyn byl jasný. Odpočinete si až dneska večer, za chviličku půjdete zpátky na ledovou plochu. Hokej je prostě krásný a tohle k tomu patří. Ano, Muronk, Síla a Popel vstupují zpátky na ledovou plochu. Vůbec si tihleti kluci během 10-15 vteřin neodpočinuli, ale nic lepšího Hradecký kraj nemá. Muronk. Petr Popel nedosáhl na kotouč. Vojtěch Síla. Ten už, přestože se tak jmenuje, žádnou sílu nemá, ale ještě stále bojuje. Pražané mají mnohem více vyrovnanějších formací. Teď na ledové ploše. Na straně Pražanů formace vedená kapitánem Jakubem Jančou. Vojtěch Síla. Matěj Muronk. Vojtěch Síla. Matěj Muronk nahazuje. Nebude to offside, nebo ano. Musí vyklidit hradeční pásmo. 33 vteřin do konce finále. Nebo do konce třetí třetiny. Kotouč v hledišti. A podívejte se i na diváky, jak si váží tohle finále. Kotouč se vracet nebude. Cenný suvenýr z tohle finále. Tak v průběhu celého olympijského turnaje diváci Kotouče hazovali zpátky na ledovou plochu, ale tohle je hodně cenný suvenýr i pro diváky. Oddechový čas. Hradeční střádají ještě plány na posledních půl minuty. Tady brankář Skorpík, brankář pražské Sparty. Když inkasoval na začátku třetí třetiny gól na 1-4 z jeho pohledu, asi si nedovedl představit, že by jeho tým mohl ještě ve třetí třetině vést 5-4. A ten okamžik je tady. Já připomenu oficiální časový údaj 28,5 vteřiny. A královéhradeští hokejisté hrají v šesti bez brankaře, přestože se vhazuje na jejich polovině. Tak tomuhle hokeji nic nechybí. Trenéři riskují, klobouk dolů před všemi. Opravdu se mi po tomhletom hokejovém turnaji bude stýskat. A tohle to je, chtěl jsem říci, definitivní pečeť, ale Pšeničkovi finálový hat-trick zřejmě nebude souzen. Kotouč musí jel z čepele jeho hole, přihrávka rukou. Vojtěch Síla už nevěděl, jak dostat kotouč do útočného pásma, tak volil přihrávku rukou. 13,5 vteřiny do konce řádné hrací doby. Královéhradecká branka zůstává prázdná. Powerplay 6-5 v poli. Muronk prohrál azování, ale ještě mohou královéhradeští zkusit vyrovnat. Teď jsou hnáni publikem tady v Chomutovské aréně, ale poslední dvě vteřiny a olympijské zlato získávají hráči pražského týmu. Podívejte se na tu radost. Tak tohle to nebudu rušit komentářem, protože tohle je něco neskutečného. Tihleti kluci mohou říct, vyhráli jsme olympiádu, máme zlato. A že to byla olympiáda mládeže, to nikoho nezajímá. Tohle je zasloužený úspěch, fantastický triumf. Neuvěřitelné finále se vším všudy. Nás čeká za chviličku ceremoniál, který si společně užijeme.
Nás teď bude čekat nejprve předání ocenění nejlepším hráčům finálového zápasu na obou stranách. Ceny a následně i dekorování šampionů a stříbrných medailistů společně provedou Miloslav Šeba, místopředseda Českého svazu ledního hokeje, Slavomír Lenér, šéftrenér Českého svazu ledního hokeje a generální manažer české reprezentace. Pavel Arnost, hlavní trenér reprezentace České republiky do 17 let. Dále Stanislav Mikšovic, výkonný ředitel extraligových Pirátů Chomutov. A také senátor parlamentu České republiky, pan Jaroslav Doubrava. Také přivítejte potleskem. Tady jsou nejlepší hráči fantastického finálového zápasu. Tomuhle finále nic nechybělo. Dámy a pánové, nejlepším hráčem Královéhradeckého kraje se stává v tomto finálovém zápase s číslem 11 Šimon Junek. Ocenění a gratulace předává s těmito pány delegáty, které jsme si představili, také primátor statutárního města Chomutova, Daniel Černý, kterého vítáme. Pojďme, dámy a pánové, za nejlepším finálovým hráčem týmu hlavního města Prahy a tím je obránce Martin Hugo Haš. Slavnostní dekorování dvou nejlepších týmů fantastického olympijského hokejového turnaje v rámci sedmé zimní olympiády dětí a mládeže České republiky v Ústeckém kraji. Váš potlesk a skutečné absolutorium si zaslouží stříbrný tým Královéhradeckého kraje. Potlesk pro něj! Ocenění budou nyní a převezmou tedy i stříbrné medaile hráči Královéhradeckého kraje pod vedením trenéra Jiřího Jenouška. Nejprve brankaři s číslem 2 Krištof Ševců. Druhý z brankařů tohoto výběru číslo 1 Jiří Novotný. Obránci Královéhradeckého kraje číslo 3 František Řehák. Číslo 4 Tomáš Bárta. Číslo 11 Šimon Junek. Číslo 12 David Šemek. Číslo 16 kapitán Jan Klotner. Číslo 20 Lukáš Kašpar. A ještě poslední obránce číslo 24 Jakub Miška. Útočníci Královéhradeckého výběru číslo 5 Jan Mikiska. Číslo 6 Jakub Nár. Se sedmičkou hrající Patrik Matloch. Číslo 8 Martin Soukup. Číslo 10 Martin Nedomel. S 13 hrající Petr Popel. Číslo 14 Vojtěch Síla. Číslo 17 Karel Brejcha. Číslo 18 Jakub Fichovský. 19 Vojtěch Záliš. 21 Martin Černíček a číslo 23 Matěj Moronk.
Dámy a pánové, ještě jednou tady potlesk pro sympatický bojovný výkon finálového stříbrného medailistu Královéhradecký kraj. Gratulujeme a děkujeme za úžasný hokej. No a nás čeká nádherný okamžik, slavnostní dekorování olympijských šampionů. Dámy a pánové, v rámci her 7. zimní olympiády dětí a mládeže České republiky v Ústeckém kraji se po neuvěřitelném finálovém obratu ve třetí třetině stávají zlatými šampiony reprezentanti hlavního města Prahy! Pod vedením trenéra Jiřího Nováka převezmou zlaté medaile. Nejprve brankaři. Brankař číslo 1, finálový hrdina Jan Škorpík. S číslem 2, druhý z výborných brankařů pražského týmu Adam Dusil. Obránci hlavního města Prahy v tomto reprezentačním výběru jsou číslo 4, Dominik Kučera. Číslo 5, Tomáš Klapka. Číslo 6, Martin Hudohaš. Číslo 7, Jan Pureš. S číslem 8, další obránce, Jakub Kupošt. Číslo 9, Jakub Najman. Číslo 10, Marek Blaha. A ještě poslední z obránců pražského výběru, Daniel Fleischmann. Číslo 12, pojďme na útočníky úřadujících olympijských šampionů. Číslo 13, po včerejším vážném zranění z nemocnice, dnes do finále, Jakub Janča. I takováhle síla olympijského finále rychle uzdravuje. Pojďme dále, číslo 14, Martin Petrák. Číslo 15, Lukáš Křemek. Číslo 16, Patrik Primula. Číslo 17, další finálový střelec, Marcel Čížek. Číslo 18, dokonce dvougólový finálový střelec, Ondřej Pšenička. Číslo 19, také finálový střelec, Simon Guzman. Číslo 20, David Vitouch. Číslo 21, Šimon Loček. Číslo 22, Matouš Najman. Číslo 23, Jiří Obadal. A číslo 24, útočník, Natanael Kulma. Gratulujeme! Takže dámy a pánové, ještě jednou potlesk pro druhý nejlepší stříbrný tým této fantastické hokejové olympiády, Královéhradecký kraj. A ještě jednou potlesk pro úřadující šampiony, zlaté olympijské medailisty, hlavní město Praha! Ještě jednou tedy obrovské poděkování, nádherný hokejový zážitek. Oba týmy by si zasloužili zlaté medaile, ale vyhrát může jen jeden tým. Děkujeme za nádherné finále. I
i za to, jak si užívali každou golovou radost. Pro nás, pro hokejové fanoušky, to bylo naprosto něco neskutečného, překrásného. Dámy a pánové, my vás rádi pozveme také na 19. hodinu, kdy nás čeká tady v Chomutovské SD aréně závěrečný ceremoniál naprosto úžasné a vydařené zimní olympiády, tedy her 7. zimní olympiády dětí a mládeže České republiky tady v Ústeckém kraji. Děkujeme za nádherné chvíle, krásný zážitek, chvíle plné emocí a přejeme hodně zdraví, štěstí a v budoucnu se na tyhle ty hokejisty budeme těšit v seniorské reprezentaci České republiky. Je tam spousta talentů, což nám potvrdili i takové hvězdy, jako Pavel Patera, nebo třeba i Slavomír Lenner. Zkrátka, tohle to jsou neskutečně talentovaní hokejisté a těch talentů je tam skutečně obrovské množství.